také milé děvčata. Tak nebaví se oblékat celkom. Cítím v nich dobrou energiu. No, já jsem velmi zvedavá, takže určitě pojďme na to. Všechno nejlepší. Kupné maniacky. My jsme se rozhodli dát vám tému narozeniny. Mně se téma páči. No, Janka, 400 euro v peněženke. Času málo, pojďme na to. Nákupné maniačky. Dnes o 15.50 na Jojke.